Mam się łapiczka. Tak, tam się jazyko mam z tato, nici są 74, a krás toho do celých zlete i druhou na startu v kategorii A2 nám pilotuje Rafael Zabuský a Krištof Mazur a Rally Team Zabuský, takže myslím si, že tohle to je pro mě únosné a dokázala jsem kluky krásně představit, takže doufám, že i tahle ta krásná Honda Civic dojede do cíle v pořádku a přiveze nějaký pěkný výsledek. Krásně jsi se s tím pobrala. Až to tady skončí, tak ti to bude chybět pak nakonec. Mm-hmm.